k tomu dostáváme poslednímu. Se k tomu highlightu mýho pedalboardu. Zase, to Crybaby je unikátní v tom, že to je vlastně nezničitelný. Ale to kvákadlo mám hodně rád a jako udělá hodně služby za vlastně relativně malý náklad. No a je několik způsobů, jak používám to kvákadlo. Asi úplně nejběžnější je ten, co všichni známe, a to je takový ten, že jako dodáš vlastně tomu backlightu trošku jako větší živost a rytmus. To znamená, že si šlapeš vlastně nějaký doby a je to úplně ten nejzákladnější věc. Protože kdybych to hrál sám, tak to má nějaký rytmus, ale ty doby si v tom najdu jenom já a ten, kdo to poslouchá, jak úplně jako nemusí vědět. Když budu hrát jenom... tak se jako neděje úplně tolik. Jako. Pak mám rád vypichovat třeba nějaký jenom doby. Že ten backlight tou pravou nohou vlastně je dost jako podobnej, ale... Že je takový jako repetitivní, ale není to úplně jako stupidně na doby, že jako mačkáš a teď šlapeš. Jako pořád, si akcentuješ nějaký... Ale vlastně... A pak je samozřejmě takovej ten backlight, kdy vlastně na to šlapeš tak... trošku jako podle citu. Že to nemá úplně žádný pravidlo, neřídí se ani žádným patternem, není to jako předepsaný, takhle to má být, ale podle vývoje té hudby nějak jako s tím děláš. Můžeš moc hezky jako gradovat. No jasně. Tím, že ta tónová clona jako je vlastně nejhlasitější nebo nejtransparentnější v té nejvyšší poloze, tak vlastně do ní můžeš jako v nějakém breaku třeba gradovat, můžeš si to fakt udělat podle té písničky, což je skvělý. Gradovat s tím, fakt můžeš se s tím vyhrát a speciálně pokud máš jako dobrýho bubeníka, tak vlastně stačíte jako sami dva a kvákadlo a je to zábavou. To strašně silný výrazový prostředek. Přesně tak. Další samozřejmě bezvadná věc, jako jsou takový ty zamlžený akordy, jako který taky hrozně fungují, že tak jako zjemněji nějakou baladu třeba, kde můžeš zahrát. Můžeš udělat třeba i s delayem. To se můžeš jako bejt buď nahoře nebo jenom dole. To, kolik té frekvence tam pošleš, je vlastně hodně určující pro celkovou tu náladu toho, co chceš jako vyjádřit. Jestli chceš, aby to zůstalo tajemný, zůstalo to dole, nebo jestli chceš, aby se to otevřelo. V tom ten nástroj vlastně mi přijde úplně geniální, že jako můžeš šlapat na něco, co fakt dost dramaticky ovlivňuje jako to, co hraješ. A přesto, že budeš hrát jeden tón, tak už tím můžeš získat úplně jako jiný výrazový prostředek. Tak tremolo třeba dělám jako kvákadlem. A je to vlastně takový jako chorusovo tremolový jako trik, kterým často, protože když hraje kapela, tak úplně neslyšíš to, jak se mění ty frekvence a zbývá ti z toho jenom ta vibrace, jenom to. Takže to vlastně jako dělá to tremolo.
Další způsob toho používání, který je pro to moje hraní takový jako signifikantní, je právě ten, o kterém jsme se bavili, že to používám vyloženě jako tónovou clonu, jako equalizer. To znamená, najdu tu frekvenci, kudy v dané písničce jako se ten zvuk prosadí a pak to nechám a našám na to. To znamená, třeba teď najdu, nevím. Za to udělá prostě něco jiného. No. Když to budu hrát nahoře, věc, která jako může hodně pomoct, přestože to vypadá, že to je píčovina, že to je jako drobná věc, tak je to docela zvukový kapely to vlastně ti dělá to hodně... strašně moc. Speciálně tyhle jako drobné věci, které úplně třeba nevyjdou najevo, když hraješ sám, ale když pak hraješ v kapele, tak fakt vyzkoušet si to s těma ostatníma hráčima. Když jeden z těch kytaristů, třeba pokud má kapela dva, tak jeden se rozhodne použít kvákadlo, tak fakt ať ho použije jako tím způsobem, který nejenom tu písničku, ale i v té kapele mu strašně pomůže.